Tak vítám vás a zdravím vás u dalšího výkladu karet na mém kanálu. A dnes se podíváme na výklad karet. A já věřím, že najde přesně ty, kteří to mají slyšet. Tak jdeme na to. Koala, velký duch má plán. Mural, zdej se. Vačice, být doma. Panter, získej zpět svůj sílu. Pes. Králík. Slon. Bílý havran. Wow. Toto bude definitivně stahový výklad. A je to dost zamotané. Dost zamotané. Tak pojďme na to. Tak. Tady tyhle dvě energie. Panter i pes. Panter, pes, můra a králík. To je jedna a tatéž osoba. Panter i pes je jedna a tatéž osoba. A tady máme totiž i pocity, které jsou úplně kompletně rozdílné, když přijde na tebe. A já nevím, jak tohle vůbec popsat, ale je určitý člověk ve tvém životě, kdo na tebe konstantně myslí. Kdo na tebe konstantně myslí, nedokáže tě dostat z hlavy. Ale ty pocity se střídají. Já bych tohle fakt jako nazvala láska a nenávist. Protože ten člověk na tebe myslí jako neustále. Ten člověk si už jakoby nemůže pomoct, jak se mu dostala pod kůži. Ale, jak jsem říkala, to jsou dvě různé jako dvě různé povahy v jednu, to je dva v jednu. Člověk, který na tebe takhle konstantně jako myslí, je někdo, kdo je v jedné chvíli panter a je odtažitý, odpojený, chladný, někdy hrubý a myslí na tebe spíš ve stylu, jak tě od sebe držet dál. Jak tě od sebe držet dál. Nebo dokonce jak se tě třeba nějakým způsobem jako zbavit. V tom člověku se konstantně mísí emoce. A pak ten stejný člověk je pak v jedné chvíli pes, který je schopen za tebou opravdu běhat, být jemný, být vřelý. Jo. A v té chvíli tenhle člověk, jak na tebe myslí, tak na tebe myslí, jak ho děláš vlastně spokojeným, jak ho děláš prostě, já nevím, šťastným, jaké s tebou prostě má takové a takové jako stavy, takové a takové vnímání. Mně přijde, jako kdyby ty si jednou v tohohle člověka, jako by měl ten člověk třeba pocit, s ní se cítím jako doma. Jo, s ní se cítím jako doma a neumím si to prostě vysvětlit. A jsou to pěkný jako pocity, jsou to příjemné pocity. A je to jako kdyby dokázal za tebou prostě běhat. Jo, je to jako kdyby dokázal opravdu být i milej, vřelej. Jo, a kolikrát s tím králíkem, jo, ona mě dělá třeba šťastnou. Já se s ní cítím opravdu jako doma. A pak je tady najednou potom jako panter, který jako by si říkal, teď prostě se s ním necítím doma a měl pocit, jako by si byla zloděj v jeho jakoby domově. Jo? Takže jak říkám, ten člověk se tady vůči tobě opravdu mísí a míchá, protože jednou je tady fakt panter a může udělat cokoliv ten člověk, aby tě držel od sebe dál. A může i kolikrát myslet, jak se tě prostě zbavit, jak tě k sobě nepřiblížit.
Jo, a může být prostě i to chování, může být úplně jako jiné. Jo, s tím bantarem. A pak, jo, ten člověk zase na tebe myslí a jsou to zase jenom příjemné jako pocity a chce být k tobě jakoby blíž. A když se dostaneš blíž, tak mi prostě přijde, že tvoje blízkost, tvoje energie dělá toho člověka, že ho konstantně, ne ty, ne, že to je tvoje chyba, ale je to jako kdyby ho konstantně jako přepínala. Jo, z pantera do psa. Z pantera do psa. Je tam, já to řeknu takhle, tam je určitá citová rovina věrnosti, co se týká emocí. Proč? Protože ten člověk na tebe myslí konstantně. Tam je opravdu ta věrnost v tom, že ten člověk na tebe myslí jako pořád. Jo, ale prostě já nevím proč. Ty ho nějakým způsobem fakt jako přepínáš do toho pantera. A to je chvíle, kdy ty jsi příliš blízko a máš takovou tu tendenci se mu dostat pod kůži a tak nějakým způsobem on je jako kdyby tě chtěl prostě držet od těla. Jako kdyby tě chtěl držet od sebe. Jo, protože jsi dostala moc blízko a on je na to háklivý, nebo ona je na to háklivá. Jo, ale pak, když jsi příliš daleko, tak je to jako kdyby se najednou ten člověk prostě transformoval do psa a hledám jakoby ten domov, hledám toho svého pánička, chci tvoje teplo, chci tvůj dotek, chci tvoji blízkost. Ale když se k tobě ten člověk přiblíží mnohem blíž, tak je to jako kdyby nedokázal ustát tvoje teplo. Je to jako kdyby nedokázal ustát tvůj dotek. Jo, a toho přepíná vlastně jakoby do pantera. A tebe to může strašně mást. Tebe to může strašně mást, protože ty jsi tady. Jo? Jakoby mám se tě vzdát, mám prostě tady s tebou být. Já už prostě nevím, jako co s tebou. Protože mi to ubližuje. Já se potom cítím taková jako zmatená, nespokojená. Jo, protože nevím vlastně, jaké jsou tvoje city. Jo, vy sami si můžete myslet, jo, nebo cítit to na vlastní kůži, že si fakt říkáte, ten člověk mě vůbec nemá rád. Jo, ten člověk, já nevím, ten člověk mě třeba vůbec nemá rád. Jo, je hnusnej, jo, je chladný, je odtažitej. Jo, mám z něho až kolikrát třeba pocit, jako bych byla jeho nepřítel. Jo, a pak vy z něho cítíte třeba fakt to teplo. Jo, fakt jako byste si řekli, jo, já fakt cítím, že mě teďka jakoby má rád. Jo, že je to tam prostě vřelý, upřímný. Tak tomu potom jako nerozumím. Tak tomu nerozumím. A pro kohokoliv ten výklad je, vy jste natrefili prostě na člověka. Vy jste natrefili na člověka, který ve skutečnosti nezažil lásku. A víte, co se říká? Co nikdy nepoznáš, co nikdy nepoznáš ve skutečnosti, to je pro tebe neznámá voda. A co je neznámé, to je děsivé. Ten člověk neví, co to je láska. Já mám takový pocit, že ten člověk tu lásku nikdy nezažil. Nezažil ten člověk blízkost, teplo, stabilitu. Ten člověk je ovlivněn svým prostě prostředím. Ten člověk je zvyklý na chaos, ten člověk je zvyklý na nestabilitu, ten člověk je i dokonce zvyklý na třeba nelásku. Jo, ten člověk je na to kompletně zvyklý. A vy mi tady opravdu připomínáte, nebo jemu připomínáte někoho, kdo měl být v jeho životě, ale takovou osobu tam nikdy neměl a byl, vy jste opakem lidí, které tenhle člověk většinou má největší zkušenosti. Jo? A proto on nebo ona, jakoby i se ta vaše láska, ta vaše energie, jakoby jemu to vyhovuje, protože je to něco nového, jo? Něco příjemného, ale zároveň na to prostě ten člověk není zvyklý. A tak to potom vypadá jako hra kočka a myš, jo? Kdy je to pořád jakoby dokola. Jo, je to pořád dokola, je to takový jako začarovaný cyklus nebo začarovaný prostě kruh. A prostě jde vidět nebo cítit. Jo, že fakt jednou ten člověk vás chce mít strašně těsně blízko u sebe.
A pak nejradši by šel třeba na konec třeba světa, jen aby od vás byl prostě co nejdál. Jo, a to může být zmatečné i na vaši prostě psychiku. Prostě to je typ člověka, který vám je třeba schopný říct něco ve smyslu, nevím, záleží mi na tobě, mám tě třeba rád. Jo? A já nevím, za 2 dny třeba vám napsat něco ve smyslu, já jsem sentimentální, tohle, takhle to třeba říkám nebo píšu, když jsem třeba nemocnej. Nebo když jsem si vzal třeba prášek. Jo, nebo to byl třeba vtip. Jo, nebo ne, může to být třeba i tak, když vám ten člověk prostě řekne, ano, já tě mám rád, záleží mi na tobě. Jo, a pak za 2 dny se chovat, jako kdybyste byli třeba ten nejvíc poslední člověk. Jo, tak mi to prostě jako přijde, že ten člověk se fakt kompletně jako bojí lásky. Jo, bojí se jí ukázat, bojí se i být jako stabilní. Protože, jak říkám, ten člověk toto jako neměl, nezažil to. Mít nějakou stabilitu nebo kolem sebe třeba emočně stabilní, vyrovnaný lidi. Takže ten člověk jakoby operuje na něčem, co je prostě velmi známé. Jo? A sám vám může připadat jako blázen. Jo? Jednou takhle, po druhé takhle. Jednou se přiblížíš, potom se odtáhneš. Jednou mi řekneš, že mě máš rád a po druhé mě třeba nemůžeš ani pozdravit. Jo, tak potom vyznej se v tom. Jo, ale to je přesně to, v čem, jaké on programy jel, tenhle člověk v dětství. Jo, přesně to, jak on se chová, tak tohle bylo jeho prostředí, ve kterém vyrůstal, jak přijímal lásku a jak moc stabilní to kolem sebe měl. Toho jakoby samozřejmě neomlouvá, protože sice tyhle programy si nevytvoříme, ty se na nás prostě přilepí, ale je to potom jako na pakárnu. Jo, zejména prostě pro vás, protože vás to emočně úplně jako rozhazuje. Jo, že si už potom nemusíte vědět rady. Ale mám pocit, že se ten člověk na to bude chtít jako zaměřit. Bude se chtít na to zaměřit. Protože mně přijde, jako kdybyste tomu člověku řekli, máš prostě na výběr, nebo máš prostě volbu. Buď se chovej takhle, jo, nebo prostě se třeba drž ode mě dál. Jo, a je to jako, kdyby vám třeba ten člověk dokázal třeba říct, já jsem si toho třeba vědomý, jo, já vím, že to třeba dělám a jako zkusím to. Zkusím to, třeba dej mi šanci. Jo, ale prostě připravuj tě na to, že víš, že takový jako jsem, nebo víš, že taková jako jsem. Jo, a je to, jako byste si to strašně přáli. Jo, prosím, ať to tentokrát jakoby vyjde. Ať se teď jako udrží, nebo ať je takový. Jo, ať si na to třeba dává více pozor. Jo, takže je to, jako kdybyste tomu člověku chtěli i jako věřit. Jo, a tenhle výklad má opravdu sloužit, abyste fakt pochopili, že ten člověk nikdy neměl dostatek lásky. Nikdy neměl dostatek kolem sebe nějakých vzorů. Protože dneska by byl pravděpodobně jiný člověk, kdyby prostředí bylo jiné. Jo, takže není to úplně to, že by si s vámi jako ten člověk jako hrál, jako kočka s myší, nebo že by to dělal úplně jako účelově, ale je to právě na základě těchto jakoby programů. Tak ať o tom prostě víte, ať jste si toho jakoby vědomi. Ale taky se k tomu budete muset nějakým způsobem potom jako postavit. Jo, buď se na to zaměř, jo, nebo neopakujte stejné chyby prostě 1000krát. Jo, nebo prostě to nedělej, když se na to necítíš. Jo, ať prostě i mně dáš nějakou šanci, jo, protože on si je jakoby i toho vědom, ten člověk, jo, že vám tím prostě může jako ubližovat. Ale to jsou tak zarytý prostě programy, že jde vidět, že se chce na to jako zaměřit. Jo, chce prostě na to vidět a tak dále. Jo, takže jenom abyste fakt jako věděli, oč tady jde. Jo, je to jako by si říkal, jo, chci si na tohle prostě jako dát pozor.
jo, nebo nechci to jakoby dělat. Jo, protože jsem si vědomý, jak to jakoby na tebe působí, ale jako přijde mi, nemůžu ti slíbit, že to nebudu dělat. Jo, protože je to jako, kdyby ten člověk se takhle jako identifikoval, víš, tohle jsem prostě jakoby já, nebo takový já jsem prostě. Jo, takže se potom k tomu také budete muset ale i jako postavit. Jo, ať to potom není jako takhle do nekonečna. A vy třeba pak byli hodně jako nešťastní, nebo nedávali třeba 1000 šancí. Jo? Tak to je výklad pro někoho z vás.